Takže Rinot je interspecifická česká odrůda, takzvaná pivy odrůda, která byla vyšlechtěná ve Velkých Bílovicích. A je to kříženec Merzlinku s Rulandou šedou. Doporučuju tohle víno spíš pro lidi, kteří už mají něco málo napito a který ocení tu plnost, hutnost a těžkost vína. Tyto hrozny byly sklizeny při 22 stupních normalizovaného moštoměru, což znamená pozdní sběr. Nejsou ovšem zatříděné, protože toho máme poměrně málo a jako drobné vinařství nezatřiďujeme. Toto víno má 13% alkoholu a 2,1% zbytkového cukru a 5,5 gramu kyselin. Je velmi příjemné, protože bych řekla, že díky vlivu dubovému soudku je toto víno poměrně zakulacené, kyselinka je zaoblená, možná i částečně odbouraná. Takže tohle víno se mi opravdu líbí a je to víno francouzského typu. Dneska budu zpovídat vinaře, který nám dělal tady Rinot 2024, který dneska dáváme do prodeje. Honzíku, my tady máme Rinot a já se chci zeptat, on není tak ovocitý, jak jsme zvyklí na ostatní vína. Čím to je? Protože tohle víno bylo dělané metodou Sirly, to je metoda, která pochází z Francie, a ta tomu vínu dává osobitý charakter. Aha, a co toto Sirly vlastně znamená v překladu pro Čechy? Co to znamená v překladu z francouzštiny, nevím, ale ta technologie, jak se dělá, je, že to víno je po nějakou dobu, v tomhletom případě 6 měsíců, míchaný na jemných kvasničních kalech a ty jemný kvasniční kaly tomu dávají trošku svého charakteru. Uh-huh. Potom ještě navíc to víno bylo po nějakou dobu ležený v dubovém sudě, což tyhle ty dvě metody jdou dobře dohromady a to dává tomu vínu tenhle ten charakter typický pro vína vyrobený touhletou metodou. Jak dlouho to bylo míchané na kvasnicích a jak dlouho to leželo v sudě? Na kvasnicích, jak už jsem říkal, to leželo půl roku a potom v sudě ještě 4 měsíce už bez míchání, takže dohromady 10 měsíců zrání. Aha, takže proto je tohle víno už v kondici dávat ho do prodeje, proto jsme se tak rozhodli? Určitě, rozhodně. Je tam nějaký nižší množství síry, když je to míchaný na těch kalech? Určitě. Míchání na jemných kvasničních kalech po delší dobu umožňuje použití menšího množství siřičitanů, tím pádem vlastně to víno by mělo míň vadit alergikům. Výborně, tak to jsou jedině výhody. Toto víno je teda za mě hodně plný, hodně aromatický. Řekla bych, že i poměrně takový vanilkový, právě s nádechem toho soudku. A není tak ovocitý a vlastně tak nějak nezapadá do našeho repertoáru ovocných vín, protože prostě je to Rinot. Je to Rinot. Na zdraví. Na zdraví. Prostě to víno je opravdu její. Prostě je to Rinot. Veď Rolando. Je velice zajímavý a opravdu tady tou metodou ještě zajímavější. Tak, a protože máme zachráněnou kočku Rolandu a je to taková speciálka, vlastně to limitovaná edice, tak jsme se rozhodli, že tuhle kočičku, veď Rolando, dáme i na tu etiketu. My jsme ji stihli vyfotit, jak je vypleštěná u suchý větve a jak má vyvalený ty oči. Tak jsme se rozhodli, že vlastně tohle je to, co to víno potřebuje, protože prostě suchá větev, kočka a ještě limitovaná edice Rinotu. Samozřejmě sem tam si myslím, že tyhle limitky budeme vyrábět, ale tím, že máme pouze malé dubové soudky, tak nikdy nebudou ve velkém množství. To je dobrá, je dobrý. Ne, nekousej do toho skla. Ne. Skleničky dobrý, jsou vodolný, neblbni. Rolando! Ty vole.